krátký dávky, ano. Kurva. Au, do píči, zase nám osa. Dobrá řežba, ty vole. Takže tady už tě můžu vidět, no. A tam je tma, takže tam vidíš ovno. Prostě vidíš, tam ale to odkrytí okno. Aha. Ne, tam dozadu už nemůžou. Nahoře? Tam už je to zavřený, no. To jsem se právě bál. Projde šaprt. Mrtvola. Sorry. Ale dobrý, jsem strefil tebe? Vydali jsme jich dost. No. Ne, já nevím, jestli co. Někdo mě trefil, ale to jako škrtlo o ruku. Ale jestli to bylo jako vodník nebo jako odrazem, že oni stříleli vlastně takto, že jo? Dva jsem dal, ale potom jsem vykoukal. Urduch! Ale dobře jsme jim tam dali. Jo, vykopali jsme pěkně, to bylo, navyšel na ten tunel zem, a to mě bavilo. Ondra. Dole jsou naše dvoje. Jo, okej. Tady dlouho nikdo není, víš, takže... Nevím. Jak
Mám? Kurva. Už má ten potíž. Mhm, takhle. Tam už se nesmí, to je ten problém, no, tady to. No ty můžeš tamhle bránit ty, co chodí tam odsud. Jasně, z té strany. Ale nemůžu být tam, skoro. Oni nemůžou být ani tady, takže to je v pohodě. Ale můžou. Já vím, že jsme to měli bránit. Můžou tady po cestu. A tam za těma dřevama, tam je ten pitomej bazén. Tam oni občas lezou, protože zatím ještě je taková cestička, takže oni se tam dostanou. Ale jo, počkej, já tady sklo. Já jsem tady střílný, klasický. Jo, tam taky rád chodím. Já taky, bude to libový. A tady je úplně superový úhel, ty vole, to na to. Všichni? Vole. Tak pryč od oken. Tam přeběh teď jeden. No. Mám. Ty krásno. Mrtvola! Ty vole. Dobrý. Dobrá řežba, ty vole. Perfektní. Super. Pičo, ten tam si už švih vozem, ty vole, ani nevím, jestli světla jsou v pohodě, no. Vypadá to, že jo. No, to je stejně cool, každý, on se to nějak vyprofiluje, až tam podvědíme. Jo, no. A to je celá hlava. No. To je živo, najednou. Ty vole, nikdo nevěří, jo. Tak to mě posere. Thank you.
Mám. Já jsem ho sundal. Já jsem ho sundal? To za tím červeným. Tohle je červený metr. Teď odešel, no. Tak můžeme zkusit to k těm autům a pak ke zdi? Já bych proběhl na auta na zem. No. Tak já budu krej. Dobře. Tak já jdu do tebe a budu krej. Já jdu. Jdeš. Mám? Asi. No, takhle to chce tlačit. Auto, víčin, zase nám dosa. No vole, tak teď budu mít žádlu, vlasy. Ale to, a já si říkám, no tak ty vole, teď. A když koukáš na to pomalinku, že jo, tak nevíš prostě, že jo. A říkám, potřebuji, aby se hnul, tak jsem začal střílet do těch aut. A ty jsi nějak hnul potom, vlastně pak viděl, že jsem tam skovaný za tím. Já jsem se potom jako přesouval, protože jsem konečně všimli i tady zepředu, tak mi tam začal lítat a tam měl takovou velkou díru vedle sebe, protože tam nebyl motor, jako. Jak mi tam začal projít, tak říkám, no tak to vůbec, tak se trošku přesunám. Bylo parádní. Aspoň jsme se tam dostali na ten roh, no. No jako jsem nedoufal.